Martu! Tak Čelechovice mají úspěšně odstartováno. Rekord dráhy je zmíněn, že je to 16.61, byl to tým z Olešnic, Čelechovice dokážou tento čas překonat, ta někdo vypadá v pohodě. A uvidíme, a bohužel, Čelechovice určitě budou chtět dokončit, jsou aktuální mistři. A ty body určitě jim budou chybět, takže bohužel zádrhel na novém proudu. Tak bohužel.